přibyla na nedělech Vídeňské besedy, má už dlouhou tradici a je proto velmi žádaná od nakupujících, tak i od prodejců. Prodejci museli odmítat a proto jsme jim navídli další uplatnění. A to od středy příštího týdne, čili od 14. budou na Ryslově náměstí probíhat vánoční trhy, které má tu Česko-Vídeňská beseda pro rodimáky a příchozí pořádat. Zájem prodejců je veliký, bude tam denně postaveno vlastně 16 našich snáků, to znamená 32 prodejců. Připravili jsme, protože už nám teda nakráčelo mrazivé počasí, tak jsme připravili takovou roubenou chaloupku, ve které bude možné se zahřát svařeným vínem, medovinou a jinými. A vlastně probíhat to bude od rána někdy do 3 hodiny odpoledne, pátek, sobotu a v neděli, potom to bude až do 8 hodiny večerní. Ano, je to pravda, k vánočnímu trhu, k Vánocům a k tomu adventnímu času patří i svatá rodina. Svatou rodinu jsme nechali vyřezat pana Cypriana z Podhradí. Pracoval na tom 11 dnů a bude samozřejmě vystavena na Ryslově náměstí. Tak vím 100%, že na Silvestra ohňostroj nebude, protože jako přestřelit k kvalitou ty samostřelce, který to nakoupí nejen v různých hyper, supermarketech a trzích, ale dostanou se i k kategorii, která nemá být běžně k prodeji, je problematické, a tak teda ohňostroj opravdu na Silvestra nebude. To bude opět tak, jak to bylo v roce letošním, 1. ledna roku 2012 v klášterních zahradách. Myslím si, že to je naprosto vstřícný krok i vzhledem k dětem a mladší populaci, která toho Silvestra tráví úplně někde jinde a jinak. Masopust budou dělat, oni chystají, že ten masopust budou dělat i na festival Hradec Pardubice do divadla, do Klicperáku, Klicperova divadla, a určitě teda maškaru budou dělat chrudimi. Takže někdy, tuším, že to je někdy v únoru letos, takže se lidi těší na tradiční maškaru, bude v nových kostýmech, v nových maskách, takže to bude určitě pěkný. Za prvé je tady žhavá novinka, to je Rok na vsi, knížka, která vyšla teď v listopadu. Je to vlastně takový kalendářový vyprávění dvou mladých lidí z poloviny 19. století, který popisují svými slovy, jak žili na vesnici někde v oblasti Hlinská, Poličky, Litomyšle, a jak prožívali jeden rok, důležitý rok svého života, kdy se tedy nakonec vezmou, takže je to taková jako téměř červená knihovna, ale prostě je to takový příjemný čteníčko do kanapasu, do postýlky, není tam žádná krev a žádný násilí, a tak si myslím, že třeba zatím se to lidem líbí, takže to je novinka. No jinak tady mám některé věci, třeba ty kuchařky a hody pusty, masopusty, které už byly vydané a které se doprodávají, a tady jsem udělala pár takových bylinkových panenek pro ty, kteří mají rádi vůni bylinek, tak jenom tak pro radost, pro potěšení.